Hezký den, dámy a pánové, dnes je úterý 9. října, od mikrofonu vás za společnost X-Ray Broker zdraví Jaroslav Brichta. Máme za sebou docela nervózní start do nového týdne, který přinesl poměrně značný výprodej do Asie, do Evropy a v té první polovině obchodní seance také do Spojených států. Každopádně, jak vidíme, ta situace se stabilizovala. Včera čínský akciový index ztrácel 4,5%, dneska už dostane o 0,3%, a to hlavně díky tomu, že ve Spojených státech po tom, co se ty indexy začaly znova propadat, tak odpoledne a na večer začaly znovu růst a nakonec dokázali uzavřít v zelených číslech. Takže ta stabilizace v Americe se následně přinesla také do Asie a zdá se, že by snad dnes ta nervozita na trzích mohla být o něco menší. Ty důvody k výprodejům včerejším byly dle mého názoru přicházeli dle mého názoru z dvou stran. Jednak to byla situace v Číně, kde se teda výrazně propadly indexy a kde začala znovu slábnout čínská měna. Samozřejmě ten odliv kapitálu z Číny, pokud by nastal, pokud by byl nějaký větší, tak se na těch čínských akciových trzích projeví, to je jednoznačné. Takže to byla jedna věc. No a druhá věc bylo opět téma Itálie, které se vrátilo na přední strany vlastně všech finančních médií, protože včera se sešel Matteo Salvini s Marie Le Penovou, což už ta schůzka sama o sobě trošku děsí finanční trhy, ale to, co je vyděsilo ještě víc, tak to byly ty komentáře Salviniho na adresu vlastně Jean-Claude Junckera, šéfa Evropské komise, který je podle Salviniho už se nespomenu přesně, jak to nazval, asi největší nebezpečí pro Evropu nebo něco takového to bylo. S tím, že vlastně reagoval na to, jak se snaží Evropská unie korigovat ty italské rozpočty a italské deficity a tak dále. Což úplně nepomohlo zvednout náladu ohledně toho dalšího vývoje v Itálii. Italské výnosy včera vystoupaly o dalších 15 bazických bodů. Byli jsme krátce až na 3,6%, takže to jsou samozřejmě věci, které na ty trhy úplně pozitivní dopad nemají. Jinak ale, jak říkám, večer se ta situace trošku začala uklidňovat, takže uvidíme, jak to bude vypadat během té dnešní seance. Přece jenom těch fundamentů včera bylo málo, dnes jich tam také mnoho nebude, takže to by mohlo trošku k tomu sklidnění přispět. Ale trhy jednoznačně jsou nervózní a ten tím zdroj nervozity určitě souvisí s tou utahující se měnovou politikou, zvyšujícími se sazbami v Americe, zvyšujícími se výnosy silícím dolarem a dopadem na ty ostatní finanční trhy a finanční aktiva. Takže tohle je věc, kterou budeme samozřejmě nedále sledovat. A pokud je o dění na devizovém trhu, tak včera jsme byli svědky na eurodolaru určitého zpevnění amerického dolaru, ten se ale dostal pouze na to svá maxima z minulého týdne, nebo lehce překonal, ale víceméně ten support zafungoval, dá se říci. Odrazili jsme se od ní, vracíme se zpátky na těch 1,15 přibližně, takže žádné dramatické úplně posílení na tom dolaru jsme neviděli. Situace na libře byla volatilní, britská měna se také každopádně dokázala odrazit od těch nižších úrovních poté, co v Americe začaly ty akciové indexy růst. Japonský jen, ten nám vlastně během té včerejší seance pokračoval v růstu. To má i negativní dopad na Nikkei, který dneska ztrácí 1,3%. Takže jakožto jeden z těch z mála bezpečných přístavů japonská měna dokázala zpevňovat. No a pokud jde o ty další měny, Kanaďan víceméně stabilní, rovněž nejdříve klesal, potom se vrátil zpátky odpoledne, Australan, a ten společně s novozelandským dolarem dokázali během té včerejší seance trochu zpevňovat, a to hlavně v reakci na ten dost výrazný výprodej, kterým si procházeli v těch dvou týdnech, tak včera jakási drobná korekce, ale ten fundament se zase až tak výrazně nemění, samozřejmě zůstává stále poměrně negativní. Situace na zlatě, stabilní $11.90 za unci, stříbro $14.40, ale jsme se propadali, ale zatím v podstatě žádné dramatické pohyby, no a ještě pohled na ropu, která nám vystoupala nad $84 za barel. Takže na těch trzích je i nadále vidět
ta nervozita, uvidíme, jestli to bude pokračovat, jestli bude mít nějaké pokračování také v průběhu té dnešní seance, která jinak bude na to důležité makro velmi chudá. Včerejšek byl v podstatě bez zajímavého makra a dnešek na tom bude víceméně podobně. Máme tam nějaké sekundární data jenom z Evropy a z Ameriky. Tentokrát tam žádné důležité výsledky nejsou, takže ten trh se bude dál zaměřovat na ta témata, která byla pro ně klíčová. A vlastně včera vůbec celý ten minulý týden, to znamená především ten trh z dluhopisy, no a potom až od středy a hlavně ve čtvrtek začnou přicházet nějaké zajímavější data z Británie a ze Spojených států. Takže tolik pro dnešek ode mě vše, dámy a pánové. Já děkuji za pozornost, sledujte nás na Twitteru a na našich webovkách a já se budu opět zítra těšit na slyšenou.